tady je dominanta skalice, kostel. Tady je nějaký morový sloup. Ludovit Veliký stojí také na náměstí tady ve skalici. Svítím si na něj infra. No a tady je po rekonstrukci jezuitský kostel. Ten je prý krásný. Zas nějaká socha. Ludovít Okáník. Politik, kňaz a verejný činitel. Tady je skalická radnice. A toto je okresní soud v Skalici. A tady je další pole do náměstí ve Skalici.